Druhy čísel. Podíváme se, jaké druhy čísel v matematice existují. V podstatě můžeme rozeznávat takové čtyři základní skupiny těchto čísel. To znamená, první jsou takzvaná přirozená čísla. Přirozená čísla jednoduše znamená to 1, 2, 3, 4, 5 a tak dále. Ta přirozená čísla se nejčastěji používají k tomu, když chcete vyjádřit třeba nějaký počet osob nebo předmětů. To znamená, mám 4 jogurty, mám 10 hamburgerů a tak dále. To jsou přirozená čísla. To znamená, k vyjádření nějakého počtu třeba osob nebo předmětů. Potom za druhé máme takzvaná celá čísla. Celá čísla už právě znamená, že tam vlastně přidáváme i ta záporná čísla. To znamená, můžeme psát třeba minus 2, minus 1, pochopit i ta další záporná, 0, 1, 2 a tak dále. Čemu se zase tato celá čísla používají? Ty se třeba používají, když chcete vyjádřit nějaký, řekněme, přírůstek nebo úbytek něčeho. To znamená, napíšu teda přírůstek nebo úbytek. Tak, přírůstek nebo úbytek. A co to znamená? To znamená typicky třeba, když máte výšku. To znamená, změříte se, zjistíte, OK, měřím 170 cm, pak se po druhý změříte někdy v budoucnu a zjistíte, že měříte 175 cm. No to znamená, že ten přírůstek je 5 cm. Naopak to může vyjadřovat i úbytek, proto jsou tam i ta záporná čísla, to znamená, pokud jsem se vážil a měl jsem 90 kg a potom jsem se znovu vážil třeba po několika měsících a měl jsem, řekněme, 85 kg, no tak jsem zhubl 5 kg, to znamená, ten úbytek je vlastně de facto minus 5, proto tam vlastně zřadíme i ta záporná čísla, protože, nebo respektive právě tady z tohohle důvodu, můžeme ten úbytek řadit mezi ta celá čísla, nebo úbytek můžeme vyjadřovat pomocí celé čísla, protože tam máme i ta záporná, to znamená, že něco ubývá. Tak, potom máme za třetí racionální čísla. Racionální čísla, to většinou používáme k vyjádření nějakého dílu, nějakého celku. To znamená, že tam v podstatě patří třeba jedna polovina, ku příkladu. Nebo třeba minus žádná celá 3 tam může patřit. Může tam patřit klidně, nebo můžeme tam řadit nulu, můžeme tam řadit 3,8 a tak dále. To znamená, řadíme tam, ale jako pochopitelně tam řadíme třeba i klasicky ty předchozí čísla, třeba 5 například. To znamená i ta přirozená čísla, i ta celá čísla. A tak dále, prostě můžeme tam řadit celou řadu dalších čísel, ale hlavní je, že jsou to nějaký díly celku, to znamená, pokud prostě logicky máte dort, kolem sedí 4 lidi, no tak každý dostane 1/4. No a ta 1/4, to je právě racionální číslo, znamená to nějaký díl celku, znamená celek je celý dort a díl celku je 1/4. Tak, potom máme za čtvrté reálná čísla, no a ty reálná čísla, tam už řadíme takový ty různý specifika nebo takový ty divné věci, že jo, možná si vzpomínáte od mocní a ze dvou, že jo, existuje, řadíme tam právě i ty předchozí, to znamená třeba jedničku, minus dvojku, jednu polovinu, ale potom tam ještě dál řadíme mezi ty reálná čísla třeba pi, nebo třeba sinus 30 stupňů, a tak dále. To znamená, i nebo existují i reálná čísla. Tomáty se používají většinou k vyjádření třeba různých, řekněme, obsahů, obsah, objem a tak dále. Obsahy, objemy, různé, řekněme, fyzikální veličiny a tak dále. To znamená, tam už opravdu řadíme i takové ty takové ty zvláštní věci, právě jako je sinus, pi, odmocnina ze dvou a tak dále. Tak, tady jsme si teda ukázali snad nějak srozumitelně druhý čísel, to znamená máme vlastně čtyři základní druhý čísel, přirozená čísla, celá čísla, racionální čísla a reálná čísla. Ještě v rychlosti bychom si řekli, jak se ta čísla značí, to znamená přirozená čísla zpravidla značíme N, potom máme celá čísla, ta zpravidla značíme Z,
Potom racionální čísla, ty zpravidla značíme Q, a potom máme reálná čísla, a ty právě značíme R. Ono v obou čas právě dělá trochu problém to, jestli R-kem značíme reálná nebo racionální čísla, protože v obou to začíná na R, ale R-kem skutečně značíme až ty poslední čísla, to má ta reálná čísla. Racionální se značí Q. Takže snad jsme si tady splnili ten základní cíl, to znamená seznámit se s těmi základními druhy čísel.